Dámy a pánové, naším dalším hostem je Olga Matušková. Paní Olga Matušková je naším vzácným hostem o to víc, že její manžel Valdemar Matuška měl nedávno výročí, že jo? Ano. Tady se to oslavovalo v Česku. Nebo byla tady nějaká oslava, jsem zahlíd aspoň... Na televizi. Tupu. No. Pořady. No. No. Valdemar Matuška je pojem, který jaksi tady žije pořád. To asi víte. To vím a jsem za to strašně vděčná všem našim přátelům a divákům, kteří ho dodnes v srdci nosí. Nosí a myslím, že ještě dlouho nosit budou, to jsem si vám dovolil. No. Děkuju. A tak paní Olgo, vy sem občas jezdíte, že jo, ze Spojených států. Vy jste odešli tenkrát 86, nebo? 86, ano. 86, to se pamatuju, že to byl takový šok tady, že Valdemar Matuška a Olga Blechová zůstali ve Spojených státech. No, to se mýlíte, to byl šok. Ona mrcha ho odtáhla. No to pak psali. No, pak, ano, pak dělali, on byl Čech a on by nikdy nejel. A to se pak jako svádělo, že ta žena to, a tak dále. A on to tak vůbec nebylo, že ne? Ne. On se rozhodl sám. A on už byl, jako bych řekl, z toho, já jsem to tím poslouchal nedávno rozhovor z té doby, kdy se ho vyptávali, že v 53 bude jít na západ, není snadný. Jo. A z toho rozhovoru jsem vyposlouchal, že on už toho měl trošku dost všeho. Vlastně toho, že si na něj, že ho udávali nějaký diváci, co řekl na představení a podobně, no, že jo. To tak bylo, no. Bylo to, potom to začalo už tak být, že když se dělal nový program, tak nejdřív se musel předložit scénář. Ano. Jo. Pak nejdřív povolili téma, pak scénář. Ten scénář vyškrtali, tak potom museli slyšet před komisí, jo, celý ten program. Pořád ten program. A tam zase vyškrtali všechno, co se jim nelíbilo. Během toho. Během toho. A pak bylo představení jako už před vybranýma lidma, ale ne, už jako to bylo před obecenstvem. A tam kdekoliv se lidi začali smát, tak to taky vyškrtali. Jo. Takže potom už z toho zbylo takový, jako říkal, no, tak co já tam mám říkat, tak si tam budu říkat, co chci. No nikdy sice si myslím, že nepřeťáp to tak moc, ale oni si vždycky něco našli. No. Takže no našli, a tam nějak zmiňoval tu větu houby letos nezbírat, to no, byl Černobyl, no, že jo? To byl Černobyl, no. Který se tajil, co bylo nádherný, že ten stát vlastně tajil, že jsme všichni ozářený. No a říkali, no radioaktivita není žádná. No, no, ne, a za týden napsali, radioaktivita už klesá. Už klesá. Nejdřív byla žádná, pak klesá a bylo strašný hub, což je po každém ozáření. A lidi nevěděli, že jsou v podstatě ty houby ultrajedovatý nebo ultraradioaktivní. No a Valdemar Matuška řekl na jevišti někde, houby letos nezbírat a zase to byl Bengál, že? Zase to byl Bengál. To byl pořád nějaký Bengál, no, až no. Potom skončil ten Bengál, že říkal, no tak přijeli jsme, můj brácha si vlastně v určitý době nechal vystavit vystěhovalecký pas, protože odešel už v 65. roce. Tak si o to požádal, dali mu vystěhovalecký pas, takže my jsme mohli legálně jezdit bez nějakých moc průtahů, jako za bratrem, který tam legálně žil. Jo. A takže to už pak bylo jednoduchý, no. A když jsme tam přijeli, tak protože asi 14 dní předtím dostal do schránky dopis, jenom papír, bez žádných razítek, nic. Valdo, už sem nejezdi, protože se na tebe chystají věci, které jsou horší než v roce v 60. letech. Opravdu? No. A takže, když jsme přijeli na Floridu, tak Valda nám jako říkal, co kdybychom už tam nejeli zpátky. Zvolal rodinnou radu, což jsme byli my tři. Ano. No a všichni... Vy teda Valdemara syn malej, ne? Ano, ano. A teďka, protože Valdík si tam hrál s tím, bylo mu
devět mu bylo, když jsme... Jo. Tak tam mluvil už s těma dětma a tohleto. A Valda říkal, no tak co, mně to je jedno, ty tam ale máš rodiče, tak to rozhodni. A to já už bych tam nejel. A Valdík říká, to budu taky tak hrozně mluvit česky, jako ty děti tady. No. A Valda se postavil a říkal, nebudeš. No. Takže mluví do dneska dobře česky a překládá a chodí, píše překlady a tlumočí. Tak to je ohromný, že si uchoval ten jazyk. No, uchoval si, ale taky je to jednoduchý, že byl jedináček. Jo. Protože všichni, kdo mají už víc dětí, tak už to, tak nezvládnou, protože ty děti začnou mezi sebou tak mluvit. A my jsme tvrdošíně na něj mluvili česky, ne z důvodu, že teda jsme ho chtěli zachránit, ale z důvodu, že jsme anglicky neuměli ani slovo. A aby jsme mu tu angličtinu nekazili. Nekazili, no. Jo. No ale vy, když jste tam přijeli, tak ono taky pro pana Matušku to tam bylo dobrý, on trpěl na astma, že jo? Mm-hmm. A to prostředí na Floridě u moře pro něj bylo svým způsobem... Bylo mu tam líp. Pohodně líp než tady, že jo? Nebo zejména v zimě tady a tak. Přestože lékaři předpovídali, že vlhko na astma je špatný, jo. Tak jemu na Floridě bylo bezvadně, ale v Arizoně, kde je úplně sucho, tak tam moc zpívat nemohl. Nemohl. Hm. Tak to bylo dobrý, no. Florida mu prospíval. No, ale já pamatuju, že jste měli hned turné po krajanech, že jo, a tak dále, a mělo to úspěch a americký Češi a český Američani ho rádi viděli. A ty jako staročeši, kteří ho neznali, že jo, ano. Kteří tam byli už teda z toho 30, říkal, tak tady se podívám a tady jste všichni, kdo jste utekli v roce 35, 45, 50, ne, 38, 48, 58 a 68. No. Takže vlastně celé moje obecenstvo uteklo do Ameriky. No, tak ono něco na tom bylo, že? No, a on si rád povídal s lidma, takový ty staročeši, který neznali, to je ten jeho způsob a jak ho lidi mají rádi, tak přišla a říká, pan Matuška, vy vypadáte, jak když se se všema těma lidma znáte. A on říkal, já je taky všechny znám osobně. Jo. A vy jste se poznali, protože vy jste taky zpívala, myslím předtím, když jste zpívali spolu, že jo? Tak jste taky zpívala, vy jste naspívávala nějaký vokály na desku my nebo na písničku. My jsme byli původně u Jirky Popra jako trio Krystalky existovalo. Jo. A pak on nám dal ještě jeho dceru, takže jsme byli čtyři, ano. Ale v jeho programu jsme jezdili po východním Německu a tam jsme měli jenom, tam jsme nedělali žádný vokály, jenom svoje vystoupení, pět písniček. No a pak jsme skončili v tom, tak jsme zůstali jenom s Irenou jako duo, aha. Irena a Olga, a Karel Svoboda nás přizval ke zpívání s Vaškem Neckářem. Tím, jako my jsme... Vůbec nás Valda nedostal do rokoka, přestože já ho znala už od svých 14 let. Vy jste ho znala přes bratra nebo přes ho, že jo? No. On dělal v Liberci brácha. Zvukaře na LVT, všechno se odehrálo na LVT. Liberecké výstavní trhy. No a když jsem přišla do zoologické, kde to byl můj druhý domov v zoologické zahradě, a já přišla do zoologické a říká, paní pokladní mi říká, Bleško, všichni byli úplně vyvaleni. A říká, víš, kdo tady byl? Já říkám, nevím. A ona říká, no Valdemar Matuška. A jsem říká, kdo to je? A ona říká, no ten slavný zpěvák z Prahy zpívá na LVT. Já jsem říká, A přijdu domů a ptám se, Tondo, co je Valdemar Matuška tady zpívá? No, co to je? Kdo to je? Kdo to je? Co zpívá? A on říkal, tak přijď, já tě představím. No. A tím od té doby ho znám. A Valda byl milovník zvířat. Ano. A on, když já jsem mu říkala, on říkal, proč, kde ses o mě dověděla? Já jsem říkala, no v zoologické zahradě. A on říkal, tam ale já bych rád zašel. Takže tam byl potom poprask, že on šel se mnou do té zoologické zahrady. No. Tak to bylo úžasný, no a potom jsme teda se sešli v tom rokoku, no a pak to nějak pozvolna. A pak jste zpívali s KTO a tak dále. No, pak jsme tři ty právě, proto jsem ráda, že mě kluci pozvali,
Oni vás pozvali jako na výročí KTO, že? KTO kapela. Má 60 let kapely. Ano. No, nějaký už teda mezi náma nejsou, to se na nás dívají z obláčku. Ale 60 let mají a my jsme s Valdou s nima s malou přestávkou dělali 35 let. To já vím, no. Což je v kapelách úplně... Ano, nebývalý. Nebývalý. Každý už sedí pak u jednýho stolu a my jsme se dávali vždycky všichni u jednoho stolu a furt spolu. A, takže jsem moc ráda, opravdu ten Valda žije, no. Žije no, ale, díky vám, no. Ale počkejte, ale vy jste přijela taky, protože taky s nima budete ještě vystupovat, máme, jo? Ano, máme tady, pozvali mě, protože budeme ještě hrát teďka v Plzni, v Plzni, já nevím, kde všude, napovídejte mi někdo, kdo budeme hrát. No někde prostě, nebo máte několik vystoupení? No máme asi 5 vystoupení. Jo. V Kolíně, to je Valdíkovo rodiště, ne ano. Nad Rýnem, nad Labem. Nad Labem, no. Ano. Tak v Kolíně, v Plzni, ještě někdo někde. Jo. A hlavně budeme hrát 27. teďka v Lucerně. Jo. Tak jsem říkala, no kluci, to jste si vzali hezký kousek, jako Dernieru, že bych chtěla zpívat v poloprázdný Lucerně, to ne. Oni říkali, neboj se, Valda žije a my to roztočíme, a tak myslím, že to bude dobrý. No. To bude krásný. Tak přijďte, no. Olga Matušková. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden. Na shledanou, buď tady v divadle Bez zábradlí nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.